ne vidiš da vam se izgleda. Ricardo Štefkus. Kríčka sa kerďa. Ricardo Honza, Ricardo le. A víš, tak co? Hodí! Zabo! Zabo! Iro, Iro, najde! Iro, ty nás najde! Pibe, nikdy! Nára puta! Jo, jak mu to dal zpátky, ty pičo! Do ruky, do ruky! Víko! Máte si ho hlídat? Já hraju Bukovou! To je tvůj! Ne, obsaďák! Chceš jít tam? To nebyl! To je Dominika, jak hlídat, to nebyl Dominikovo! A ty se pojď tam! Hrajem! Hodiny! Ale celé běž, tam si měl uličku! Luka! Stefane! Takový další výkon, bude velký! Míro! Jo! Co? Co je Míro? Bala, jdeš! Pojď dáme si ho, pojď. Pojď, ať si zaběhaj. Tak vy si zaběháte! Pojď, pojď, pojď! Řekni na to, pojď ještě. Ty pičo, to je! Nevidím! Nevidím! Vá, chodí Míro. Tak to. Tak to.
jednu. Ještě jednu takovou. Okay. Ještě jednu takovou. Míša, ty jo, ty jsi to pokurvil teď, vole. No, ale to tvoje. Píša. Ještě jednu takovou, dolů. Harpo. Daj, no, tam, no, dej jo, vole. Ale ty, jo. Jde od tebe. Jde v píči. Dolů, dolů, dolů. Za tebou. Co ty chceš jít? No! Dobrý! Ty boho! Děda, jak 50 letý děda! Jedna, jedna! Brankář, ne, na dost.